den, milí diváci. Na vaše přání i na mé přání jsem opět pozvala do studia naši oblíbenou Hanu Sahu Arach. Ahoj, buď u nás vítána. Ahoj, moc děkuji za pozvání. Moc ráda se stalo. Ty máš určitě spoustu informací pro nás, pro všechny. Ale neříct nám pověst, jak se máš. Informace určitě přijdou, co se tady má sdělit, takže se na to těším. A jak se mám? No, Musím říct, že se mám nádherně, krásně, ale dnešní, dnešní noc a dnešní den byl velmi silný. Musím říct, že pro fyzické tělo a to, co se do nás nalívá za energii a co, co přichází, aby podpořilo ty naše fyzické těla, tu, tu vibraci, tak je to velká síla. Velká síla, hm. že já jsem dneska vůbec nespala. Ještě jsem zvažovala, jestli tady vůbec dorazím, jestli vůbec budu vlastně schopna dorazit. A jsem ráda, že jsem, že jsem tady, protože cítím, že něco má být předané, ale, ale pochybovala jsem trošku, musím říct, protože jsem úplně uh, unavena, hodně unavena. A to nebývám, takže to je jako pro mě velmi zvláštní prostě situace. Ale jinak uh, všechno jede a musím říct, že... A pracuji hodně s krystalama, takže to je, myslím, že i to, díky čeho můžu opravdu každý den fungovat, protože ty krystaly jsou, jsou pro mě obrovští pomocníci úplně ve všem. V tom něco pouštět, něco přijímat, uklidňovat se, zastředovat se do středu, čistit prostě i kolektivně to, to, co cítím třeba, že skrze mě nebo skrze nás vlastně jako světelné pracovníky se má přijmout tak tak ty krystaly jsou pro mě jako obrovská pomoc. A ochrana, že? Všechno. Já, já je beru úplně jako nějaké jako komplexní bytosti, mm -hmm. kde jsou vlastně strážci, ochránci, mm -hmm. průvodci, léčitele. A jsem vlastně velmi vděčná, že s nimi můžu, můžu pracovat. A jde to vlastně vidět. S přítelem máme jakoby e-shop. Vlastně pracujeme s, s krystalama. Krystal Galaxy a jde vidět, že čím dál tím víc lidí jakoby cítí, že ty krystaly potřebují. Oni třeba jim moc nějak jakoby nerozumí nebo, nebo, to nevnímají, ale jenom cítí ten, ten vyšší vědomí, ten pocit, že nějaký kámen prostě teď v tomto období mají mít u sebe. Neznají ten důvod, ale je to nějaké vnitřní volání prostě po nějaké té energii, té, té pomoci nebo i té ochraně v tom všem, co se teď děje. Protože sama ví, že ač ty energie jsou velmi silné, tak, tak probíhá obrovská prostě očista. A, a, je to pro mnoho lidí velmi, velmi těžké. Je to, jako je to, je to těžší, než jsem si myslela. Jo, to, co jsme si tady otvrdit. vlastně povídali, <laughs> že přijde ta čistka, tak musím říct, že je to opravdu hustota. To je. A já hodně spím. Fakt jako by hodně spím i lidi, i lidi, co znám, že já stávám v 11 prostě hodin dopoledne. Třeba pracuji, pak večer chodím v pět, ve tři, ale, ale musím spát. Jakože Ten odpočinek pro ty naše těla je opravdu důležitý. Spoustu lidí mi píše, že jsou vlastně ráni ptáčata, že v šest jako stávají, ale že teď komisi to je normální, že prostě tak dlouho spí a že jsou pořád unavení. Mm -hmm. Ono jsme vždycky byli v nějakém jakoby, režimu, nějaké té práce, v tom systému, vlastně, že jsme třeba museli. A teď se to tak zastavilo, že třeba nemusíme. Tak konečně jako můžeme povolit a dospat i to, i to co potřebujeme, protože je to taková síla, že prostě musíme se uvolnit. Musíme. Hmm. No, ono totiž je to takový šalomunský, víš, sice byl tady prostor se dospat, ale o to se to očistatuje. <laughs> Takže já mám pocit, že ta korona je proto, že prostě vlastně ta karanténa a to volno, takzvané volno svým způsobem, nebo. Bylo, byl, byl, vlastně nabídnut prostor, abychom mohli spoustu věcí ještě doladit, dočistit, dořešit. A v podstatě, já nevím, jak to máš ty, ale čím víc volna jsem dostala, tím taky víc teda to bylo náročnější. Tím víc jsem se čistila, tím víc jsem zažila odblok, tím víc témat proudilo, tím víc transformace. Takže nedalo by se říct, že letos, když jsme měli relativně volno, a relativně hmm. jsme se stáhli do svých domovů, takže jsme se to užívali a odpočívali vůbec ne. Hmm, hmm. Přesně tak je to, je to o té hloubce uvnitř nás a opravdu vylezají věci, které jsme jako netušili, že tam třeba ani jsou. Hmm. A ten prostor, já to vemu jako velký dar, ale přesně je to odpočinek, který je zároveň nutnost. propojený ano. s tou prací. Takže hmm. ve finále to moc odpočinek <laughs> jako není no, na té energetické ne. úrovni musím říct, že to je opravdu síla. A vlastně ještě jako by to vrcholí. Každý ten den je, mi přijde takový opravdu silnější a má to ty pouzující vlny, že prostě najede velká dávka, úplně mm. máš čas na to to nějak přijmout, střebát, odevzdát. řekneš si fajn, je tam ten výdech, uf, to povolení a přichází další dávka no. prostě světla. Je to v těch, jak tluk od srdce, je nádech, výdech a já si jenom říkám, co bude dál. Jako co bude dál, dnešní, ten, ten dnešní večer, to bylo to bylo něco neuvěřitelného. Až teď vlastně, když tady sedíme, ten kanál tady cítím, tak mi dochází, co, co se vlastně jako dělo. jo, co, co jsem vlastně viděla první, jak jsem vzala hned v noci ještě lejzrový prostě krystal do ruky. Že na mě se valila taková jakoby dávka světla, takových úplně jako světelných jehlíc. Mm -hmm. Že jsem měla pocit, že jsem musela vzít ten křišťel a říkat si, Vidíte mě, že jsem tady, musíte ty světla, ať jdou trošku pomalej, že to je moc, jo. Říkám, si to trošku, než to ke mně dorazí. já mě jsem měla pocit, že na mě letí jako nějaká úplně jako kometa nebo nějaký meteorit a že, že potřebuji, aby se trošku zpomalil, takže. A vím, jak se to jenom nalévalo do, do toho těla a, a vlastně celou dobu to jede, takže já teď, jak tady sedíme, tak cítím, že to, co, to, co jsem vlastně Nepřijmula přes tu noc, tak teď, jak jsme tady v tom nalezení, tak teď se to do mě další část prostě nalévá. Nalévá se to do toho těla a to, a to tělo přesně potřebuje ten odpočinek na to, aby to všechno mohlo přijmout. Ano. A zpracovat a, hmm. a zregenerovat se, že jo? Ty dávky světla, na který normálně není zvyklé, protože tady hmm. v tom prostoru, kterým žijeme, tak je relativně těžký, Ty energie tady jsou těžké. Hmm. A je, vlastně ta hmota je tak, jako taková je těžká. Takže um, obzvlášť ty, která pracuješ tolik se světlem, tak, tak to jsou dva různí světy, které se musí nějaký způsobem k sobě přibližovat. A Nejlep, nejlepší jsou někteří jakoby, lidi, co mi píšou a říkají, no ty už ty věci máš zpracované, u tebe už se určitě nic neděje. Říkám, no to, to byste viděli, že já třeba mám opravdu klid, ale pak prostě přijdou ty dny a, a je, to, je to prostě síla. Je to jenom v tom odezdání. Asi tam nezbývá nic jiného, než se povolit a odevzdat, aby to mohlo projít. A pouště s tím vylezají přesně věci, které, které člověk na té osobní úrovni, možná té lidské, zpracovává, ale, ale pak nahlíží vlastně dál do toho galaktického, do toho, do, do toho opravdu jdoucí skrz prostory, dimenze, životy. A to je teprve síla vlastně to uvědomění těch, těch těl, těch životů nebo těch našich, vlastně toho našeho já obrovského tady v tom fyzickém těle. Jo? Mm -hmm. to, to, je, to, je, prostě velká síla. Velká síla si tady některé ty věci vlastně nahlédnout z, té, z toho vyššího hlediska a postupně odkrývat ty informace nebo, nebo, ty závoje toho zastření, tak musím říct, že tohle je opravdu jako velká síla a Někdy jsem ráda a určitě nevědomí, že některé informace prostě nevím, mm -hmm. že mi řeknou, hele, je potřeba udělat tady tohle, jakoby, a pak a že mi jakoby, za nějakou dobu ukázáno, co co, vlastně, jaký, co, o, o co se vlastně jednalo a v tu chvíli si řeknu, ty vědět to v, te, v ten den, kdy to dělám, mm -hmm. tak cítím takovou jako z toho těžkost nebo i velký respekt. Takže vlastně určité nevědomí, jak hodně lidí žádá o to, aby všechno chtěli vědět, co se děje, tak tak někdy je prostě být v tom srdci, v tom portálu, v tom těle a prostě navnímávat si přes sebe, jak, jak věci jsou a co, co, co mám vlastně teď v tu chvíli udělat. A absolutní důvěra prostě zdroji světlu, že nám dávku přesně tolik, kolik uneseme, že ať se to zdá být už moc třeba v tomto období. Tak pořád je tam ta absolutní dokonalost toho zdroje, že přesně ví, kolik mi má jakoby, nastavit a kolik já unesu, že není třeba se jakoby, mít žádné obavy nebo strach, že se něco moc rozjelo, protože jak víš, těch, akt, těch aktivací těch lidí, třeba kteří posud spali nebo to nevnímali. To je jak domino. Ka -kaž, mm -hmm. prostě to je o, to je neuvěřitelné, jak jak se to stupňuje. Mm -hmm. A Ti lidi prostě ze dne, jakoby na den se, se ocitají v něčem, co neznali, co jak kdyby se prostě probudili do, do, do nového života. A je to pro ně velmi těžké, ale vždycky unesou to, co mají. Každý z nás, takže jakoby důvěřujeme vlastně sobě, těm našim, fyz, tomu našemu fyzickému tělu, že nás nenechá, že, že i to tělo to dokáže zastavit. Jakmile už na něho některé ty energie jsou moc, tak i ono to tělo se dokáže vlastně jakoby zastavit, zůžit. S tím souhlasím. A nikdy se stane, že to ten člověk neunese, ale ono to před, pak má i, i svůj důvod, že kolikrát lidi se psychicky třeba zblázní, nebo, nebo prostě ty tlaky na něj jsou tak obrovský, že si sáhne na život, nebo sáhne někomu, s kým má nějaký, nějaký nevyřešený záležitosti na život. Um, tak. I takové věci se dějí. To je prostě realita, že, že prostě těch případů je čím dál víc, kdy člověk ty tlaky neunese a nějaký způsobem to potom vyventiluje. Buď to obrátí, jak jsem říkala, proti sobě, anebo proti druhému. Uh -huh. Ale to se taky nedá nic dělat. Prostě všechno, ten, já si myslím, že ten vyšší řád a ty vyšší synchronicity to nějak nastavili, aby, aby se realizovaly věci. Který třeba se nám vůbec nelíbí. Důležité pro spoustu lidí, pokud vlastně jsou teď v těch vztazích, v těch rodinách, vlastně doma, tak pro ně vzniká úplně nová vlastně situace. Tak já doporučuji nebrat si ty věci osobně, protože přesně z těch partnerů nebo z těch členů může prostě vycházet, mu, musí výjít něco nebo vychází něco, co prostě ten člověk potřebuje pustit. A když pochopíme, že to je vlastně určitá jakoby forma, že to je že jsme tam vlastně pro toho člověka. A nevíme si to osobně, ale, ale dokážeme pochopit to, že ten člověk teď potřeboval se vyřvat. ať už na nás jako jo, tak že, že on vlastně, že mu to ulevilo, že, že mm -hmm. nespojovat si yeah. to se mnou, že co jsem já udělala mm -hmm. špatně. Jo, tam tam je důležité vlastně vnímat ten vyšší princip tomu, že jsme rodina nebo vůbec lidi a vzájemně vlastně si pomáhat na té cestě a pochopit i ty třeba ty těžké projevy, které, které člověk má, to, že někdo se třeba je celou dobu velmi pozitivní člověk a teďkom se třeba cítí obrovský smutek a teď rodina na to není zvykla, hmm. tak dát jí ten, ten prostor, jo? Nechat, nechat to projít, že vlastně jsme všichni v takových nových vlastně úplně jakoby věcech, a nedívat se na to z toho našeho jenom osobního hlediska, že nám se to třeba nelíbí. Ale vlastně nechat, nechat, nechat ten prostor to projít i ty druhé. Být, být tam prostě pro ně a ne, nevztahovat si to na sebe. No, někdy je to těžké, ob, obzvlášť když máme podobné téma, když se to v nás sepíná a tam a my se vidíme v zrcadle. Někdy je to opravdu velmi těžké to nestahovat na sebe. Je to, Stojí toho hodně velké úsilí, zůstat jako mimo... Mimo to dění. To. Nikdy se to prostě vůbec nepovede. A já myslím, že by to by spousta diváků vědělo. A to je ale úplně je v pořádku. To je, mm -hmm. to je úplně v pořádku. Jo, my, nikdo z nás tady jako není dokonalý a není úplně v té... Jenom vlastně energie úplně toho, toho kl, absolutního klidu. To se nedá. To. Jo, máme fyzické těla, máme normální ano. vlastně ano. věci. Takže to jako se naštvat. To je prostě, to k tomu patří, jo. jo? Je, je, je prostě důležité ten, ten duchovní ten princip, nebo uh, to, to vyšší vědomí pořád mít s tím naším, jakoby, lidským, s tím naším, s tím naším já, s těma našima rodinama, s tím vlastně denním životem, s tím vším, co musíme řešit. Spoustu lidí pořád, jakoby, Nějak utíká vlastně do, do toho duchovna a mají to tak oddělené, ale to se právě ano. musí propojit. Pak lidi, když vlastně zažijou takovou situaci, tak si říkají: No, ty jo, jsem na tom nějak špatně, zase jsem prostě vybouchla, nebo to. Jo, a zase se za to vlastně bičují, zase ano. se ponižují, že, že jsou vlastně špatní, jo, že něco nezvládli. A to je Výborně. zase ta chyba. Zase se dáváme prostě do toho nějakého označení: nezvládl jsem to. Jestli se můžu o tom malinko pobavit, uh -huh. že obzvlášť letos je to hodně markantní že ta dualita v tom, že jedna část lidí je relativně hodně ve hmotě, nebo stále ještě ho, což je v pořádku, jedna část lidí uh, vysí někde v duchovnu, ale to se to projevuje třeba tím, uh, v rámci třeba toho covidu, že jedna část lidí se extrémně bojí a teď si představuje někdy až téměř hororové situace, nebo prostě bere to se extrémně vážně um, to, co se děje v rámci pandemie a druhá část to zlehčuje nebo rovnou říká, to ne. neexistuje ne. a popírá to, co se děje. A jedna část sleduje všechno, co teda média vypouští ven a ta druhá část sleduje zásadně konspirační teorie. Jo. Čili dva zajímavé extrémy a já jsem si říkala, a kdo je teď jako uprostřed? Jo? Přesně. Nemáme být náhodou uprostřed? Ty extrémní strachy a extrémní odmítání reality, která tady probíhá, protože spousta lidí opravdu ten koronavirus měli a není to vůbec jednoduchá záležitost. A já znám, mám lidi okolo sebe relativně blízko, kteří měli velmi těžký průběh mm -hmm. toho COVIDu a opravdu až to teda pak poškozuje orgány. A říkám, a kdo je uprostřed? Já vím, že to nejtěžší být uprostřed ani konspirace, ani, ani prostě jenom extrémní strachy. A tak se to, mám pocit, letos projevuje úplně ve všem extrémně. Že teda buď teda jsou ti, kteří lítají nahoře, nebo ti, kteří se příliš moc drží hmoty. A já si myslím, že si teď kolem toho 21. prosince procházím určitou branou, určité jakoby. Korelace nebo toho, že, že, tyhle obrovské extrémy, protiklady, tahle dualita, mm. by měla malinko se začít přiložovat k, k sobě a nějakým způsobem se začít slučovat. Že ti, co, ti, co se drží extrémně té hmoty a všeho, prostě jenom té hmoty, protože jsou svým způsobem, jak by moje babička říká, nevěřící, že nevěří, mm. že existuje něco víc. Mm. Takže letos je to svým způsobem prověřilo, že hele, Člověče, kdyby si víc věřil něco vyššího, kdyby si, nebo nejlépe kdyby si věděl, že existuje něco vyššího, tak se tak šíleně nebojíš. Hmm. Samozřejmě jsi opatrný, obezřetný, ale neprošel by si, si těmi šílenými, obrovskými existenčními strachy, hmm. protože by si měl aspoň trochu víry v sobě. Hmm. Ale ty věříš jenom té hmotě a ta hmota tě letos pořádně propleskla. No a ten druhý extrém. Hmm. Ty jenom lítáš nahoře, si někde, hmm. eh, říkáš tomu dimenze, říkáš tomu eh, vibrace. A nezapomněl jsi náhodou, že žiješ ve hmotě? Hmm. Nezapomněl jsi, že jsi šel na zem, kde teda jsou samozřejmě nízké vibrace. Ale ty jsi tam šel žít, tak proč to nežiješ? Proč nikam pořád utíkáš? Do všech možných konspiračních teorií, do všech možných duchovních eh, dimenzí? Proč nepřijímáš tu hmotu? Proč nepřijímáš? i tu tvrdou, nehezkou, někdy tu těžkou realitu. Hmm. Tak tady nežij, když to nechceš přijmout. Takže tyhle dva extrémy letos teda uh, byly hodně cítit, hodně vidět. A já si myslím, že i ten druhý tábor, ti, co lítají tam jde nahoře, si museli uvědomit, hmm. že taky mají hodně práce. Hmm. Že museli třeba už jenom to, že říkali, to neexistuje, ta nemoc neexistuje. A pak to se dostali. Já znám spoustu duchovních lidí, kteří to popřeli. No ne, zjistám, přečetli si spoustu konspiračních teorie a pak do měsíce třeba leželi na lůžku s tím, že měli dva týdny v kuse horečky a prožili si covid na a říkám, čili taky dostali nebo si prošli obrovskou výzvou. Nechceš už náhodou ten život v té realitě přijmout? Není to zdravá věc pro tebe, když už tady jsi, tak, tady, tak to tady žijí. Prostě... To to bylo opravdu hmm. hmm. um, očistní pro všechny. Hmm. Ty si nádherně řekla, to, že se to vlastně přibližuje víc a víc k sobě. Ano. A já třeba tady v tom, když nemusím nebo když někde jsem, tak já nechci nosit droužku, nedělá mi to dobře. Ale vlastně nejsem žádný jakoby extremista v tom, že. Jak, jak ti lidi prostě jakoby to šíří, že jakože jako chcou ty druhé přesvědčit vlastně o něčem. Tak zase to je vlastně další extrém. Jo. Já když vidím, že, že tam někdo je, že tam jsou starší lidi, ano. já si ji dám na sobě, protože ten člověk vím, že má strach, a mm -hmm. proč já bych mu ještě měla vytvářet další strach, že tu roušku nemám. A říkat: máte to prostě nemáte mm -hmm. informace. Ten člověk by to stejně nepochopil. Je, určitě ne. A není, jo, je, to, je to to lidské. Jo, já to nepotřebuju, tak tak to nemám. Ale jakmile se vlastně ocitám někde, Ani. kde vím, že ti lidi to takhle mají, tak nebudu přece vytvářet nějaký další jakoby odpor, nebo strach, nebo paniku. Takže to si myslím, že je právě i o tom uvědomění, že všechno jsou určité prostě nějaké extremismy. Ani. A přesně v tom středu být je podle mě ten ten princip, to, to vyrovnání přesně Ani. těch polarit. A je jedno, jak, jaká tady vlastně je nemoc, nebo jak se to nazývá jaký zatím je ten účel. Já tak cítím, že to prošlo úplně skrze všemi fyzickými těly a každý měl vlastně jiný průběh. A co, co, to vlastně s těma tělama udělalo? Je zase o, o, síle toho vědomí, protože i když do nás třeba vstupuje uh, něco vlastně, nějaká, nějaká, nemoc, jakákoliv chřipka, tak vždycky v nás něco prostě přetransformuje, něco, něco přebuduje. Ano. Jo, takže vlastně ve finále je to, to dobro, ale pokud se přesně někdo něčemu brání, něco přesně popírá, tak, tak tihle lidi, a to ještě vlastně bude, to je teď vlastně to téma, které jde, jakoby velmi mm, se zobrazuje, že ten, ten, to duchovno, to bez té, bez té hmoty prostě teďkom u těch lidí naráží. U těch lidí naráží a spoustu lidí prostě na něco čeká a, a i, i na různé duchovní poslání, místo aby teďkom, když prostě potřebou něco šli dělat. Jo, je, je to... Je to, je to důležité. Prostě jinak bychom nebyli na té zemi. A nebo ta země už by byla vlastně úplně jakoby jiná. My se prostě potřebujeme naučit to duchovnost snést do té hmoty a fungovat jako jeden celek. Ať už ten věří a má strach, já ne, tak, tak vlastně najít tu rovnováhu mezi, mezi těma dvěmi světy. no, mhm. Že já, se, já, já tam vlastně udělám proto ten krok, abych nešířila tu paniku a strach a ne, nebudu v tom odporu. A tak stejně ten člověk, když to uvidí, že to nemám, ale uvidí, že vlastně je, je tam ta to přijetí, ta láska nebo to pochopení, tak tak možná tím právě mu něco dojde. Ne tím odporem, že mu něco budu vnucovat. Ale právě tady tou solidaritou, tím, tím sdílením, tou lidskostí, vlastně tou propojeností těch absolutně odlišných světů. To je to vlastně, proč jsme tady. Je to vlastně z těch galaktických vlastně jakoby vědomí, různých bytostí, které proti sobě, když válčily válčili o energii, tak teď jsou tady, aby, aby se potkali a aby vlastně našli mezi sebou rovnováhu jako duše. Mm -hmm. Aby se dokázali vlastně pochopit. Aby se neodsuzovali. Protože to, že někdo to tak má, tak on si to tak vybral. A ať to tak má, ať, ať je to prostě ten jeho příběh individuální, ta jeho zkušenost a pokud on ji chce prožít a pokud se opravdu zažít obrovský strach skrze tělo až vlastně paralýzu, tak ať si to dopřeje. Protože každý z nás to třeba zažil už někde jinde nebo i tady na Zemi. A taky jsme si tím prošli. Neodsuzovat nikoho, nikoho, prostě to je zase špatně, zase je vlastně to nějaké hodnocení a to nás zase oddaluje od toho propojení. Ano, ano říká si to moc hezky, že vlastně uh, my odsuzujeme něco, co se nedá ani odsoulit, protože každý je v jiné fázi vývoje. Že jo? Uh, jak jsi řekla hezky, uh, jeden to už má prožitý a ten druhý teprve to má prožít. Tak ty je všechno v pořádku. Tak mu spíš pomůžeme tím pochopením, že jsme ano. si to prožili, ano. než mu budeme říkat, že ty bys to měl, měl dělat, dělat jinak. <laughs> Protože co je vlastně správně ve finále? Kde a nebo vlastně ho maximálně inspirovat s tím, že teda uh, už to má člověk překonaný, ano. vyřešený, a uh, tak aspoň inspirovat. Být dobrým příkladem pro druhé, uh -huh. tím, že sám to vlastně žiju. Ani co je? Jak ty si, vlastně, co je? Co si představuješ pod pojmem duchovno? Co je pro tebe duchovno? Přirozenost, mm -hmm. každodenní život, mm -hmm. být zodpovědný. Sám já to beru jako že to je, jako pro mě to je přirozenost, tak já to právě nechci oddělovat. Pro mě to jsou všechny ty věci, které ač člověk nechápe, tak se jim postupně vlastně otevírá. Je to třeba něco, co nás přesahuje, mm -hmm. něco, na co si třeba jako rozpomínáme ty věci, co nejsou úplně vlastně zvědoměné. Ale ve finále je to všechno to, co se chce chce být žito na zemi. Takže to duchovně je ten každodenní život. Úplně moje každodenní volba. Od toho, jak ráno stanu, jak, jak, jak se cítím, co, co s tou energií udělám, co, co, co nakupuju, co, Jo, vlastně je to úplně o všem. Co, co si dám na jídlo. Vlastně veškeré rozhodnutí je vlastně ty, ty vyšší vibrace přenést do toho každodenního života. Vlastně nemělo by to být nic, nic odděleného. Protože když si to tak vemu, před příchodem vlastně na, na, zemi, když vstupuje duše, tak my tam ty všechny vědomosti máme. Tam to vědomí je absolutně prostě úžasné. A teď jsme tady a máme tady vlastně nějaké příběhy, nějakou zkušenost. A znovu prostě se, se, navracíme do toho, co už ale vlastně v té, v té podstatě prostě máme. Jenom si třeba na to rozpomínáme. Takže je to vlastně jakoby přirozeně přijímání a rozpomínání si na něco, jak vlastně věci fungují. Vlastně, co je vůbec pravda. Co, co, je za tím vším, co jsem si jakoby myslela. A co ještě můžu dál objevit. A co ještě dál můžu vlastně vytvářet. Tady tím, tím, tím principem vlastně, tím tou silou, tou naší silou, tím naším vědomím ve spolupráci s vyššími jakoby, sférami, tak je to, je to něco, co se chce co chce být prostě prožito skrze naše vědomí a skrze naše tělo. Pro mě to není odloučené. Takže názor, že duchovno, je něco, co je nad námi, mm -mm. Mm -hmm. mm -mm. je to vlastně všechny i bytosti třeba vnitřní země jsou taky třeba vyše vibrující některé. A. <laughs> jakoby pro někoho jsou pod zemí, kdybych to tak měla jakoby mm -hmm. nazvat. Jo? Mm -hmm. Takže všechno vlastně je určitým způsobem propojené. Propojené a, a není oddělené jenom Vlastně my se, my se, jakoby otevíráme víc a víc. My, vlastně to, jakoby to naše vědomí, které si buď rozpomíná nebo něco přijímá, ale v tom finále vlastně každý k tomu máme určitý jakoby dosah. Je to jakoby cesta, kterou z toho zdroje Vlastně výjdeš, jako by ta tvoje individualita, ta duše, mm -hmm. a znovu se tam vlastně navrátíš do toho celku, veškerých těch, těch informací, těch zkušeností. Jako vlastně zdroj chtěl poznat sám sebe. A to jsme my. Jak bys ještě vysvětlila, když člověk, který je ryze materiální, čili prostě nevěří ničemu vyššímu, proč se mu neříká, že je duchovní, když taky žije svůj život? Mm že je materiální. <laughs> Myslím si, že jako některé věci potřebujeme nějak pojmenovat, mm -hmm. aby jsme mohli nějak jakoby určit. A nějak vlastně asi co nejjednodušší popsat, že prostě někdo o, nevnímá možná věci, které mm -hmm. jsou nevysvětlitelné, mm -hmm. nepocititelné. A někteří z nás, ať to prostě nechápou, tak, tak to tak mají a i v to věří. Je to, mm -hmm. je to něco, co, co prostě máme uvnitř v sobě. Ale mnoho těch materiálních prostě lidí je pro mě velmi duchovních, protože vidím, jaké konají skutky, jak mají dobré srdce. A to, že že nevnímají jakoby něco, je mnohmotněji, to tak třeba ani nemá být. Hmm. Jo, Takže tady je zase otázka. Je tohle úplně pro všechny? Pro všechny vlastně ta, ta komunikace s těma sférama, mít jako nějaký jasnocit být jasno, jasno vlastně zřiví. Je tohle pro všechny, nebo každý vlastně tady má nějaký ten úkol. Takže já jsem se spot, spotkala se spoustu hmotnými lidmi, kteří byli absolutně nádherní. A to světlo jejich bylo velmi čisté. A když jsem jim řekla o duchovnu, nebo vlastně o nějakých tady těch vlastně věcech, co prožívám, tak jako se smáli a říkali, že jako jo, že pokud vlastně jsem šťastná někdy toho a, a, a vlastně jako naplňuje mě to a, a cítím, že to je pravda, tak ať v tom pokračuju dál, že oni to třeba necítí. Ale ty principy mají třeba v tom životě už velmi jasně dané a, a některé zákony jim absolutně fungují a vlastně třeba o tom ani neví. <laughs> Dalo by se teda říct, že ty se říkají o někom, že je duchovní člověk, že žije vyšší principy ve hmotě, v každém životě? Já tam cítím přesně tu, tu dobrost, tu, tu čistotu. To přesně uhum. tak. Ano, to pro tak. mě to je ano, pro mě to ano. Pro mě to tak je. Uhum. Máš pravdu, já třeba znám jednoho pána, je hajný, úplně normální člověk, vůbec neřeší, jestli nad sebou má nějaké anděly nebo tak, ale má tak krásné srdce uhum. a chrání tu přírodu, chrání zvířátka. Uhum. A a tím je mnohem duchovnější, než třeba někdo, kdo má načteno hodně, hodně knih. A v podstatě všichni ty moudrá neumí žít, nedokáží, ne. ještě tomu nedozrál. Ne. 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 Tak přesně tak někdo by moc chtěl. Spoustu lidí by třeba chtělo Jakoby opravdu být jasnoslyšný a, a tyhle ne. věci vidět a komunikovat, ale každý máme svůj čas. Jo, Nehrajme si prostě na, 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 na toho Boha, že my to chceme, tam je to i to ego, jo? že já bych ano. to takhle chtěla a já si myslím, že už bych dávno něco měla vidět a s někým komunikovat. A ono to prostě nepřichází. Uh -huh. Tak proč to nepřichází je to, že to prostě třeba buď nemá přijít, anebo to právě přijde, až to úplně pustím. A budu prostě žít tu přítomnost, to, co mi to, co mi to přináší. To, to, kde teď jsem, z koho potkávám, já, já, co teďkom dělám tak vlastně na to se jako zaměřovat, vlastně podí, rozhlédnout se kolem sebe a podívat se, proč ty lidi mám kolem sebe, proč jsem na tomhle místě. A vlastně něco s tím začít jakoby dělat. Ale nehonit se za něčím, co většinou přijde samo, anebo právě ve chvíli, kdy člověk nechce třeba. Na Další případ. Ono totiž něco, když moc chceme, tak zem na to nepřichází. Pak to začne začneme pouštět, přestaneme na to tlačit. A pak teprve se to dostaví, viď. A většinou v momentě, když už to nechceme a vůbec to nečekáme. Přesně. Ano, přesně. To prostě nikdo ne nevykrmujete tady naše ego. <laughs> a teď vlastně hodně mě kontaktují lidi, kteří, já nevím, opravdu to mají ze dne na den, že měli jakoby sen nebo prošly teploty, horečky. A najednou začaly vlastně něco vidět, začali vidět aury nebo začali něco cítit. Mm -hmm. A zdá se jim to úplně sci-fi. Úplně. No a vlastně věřím. vůbec neví, jakoby, co s tím. Když a nikdo který... z nich to nechtěl. Nikdo mm -hmm. jako, nikde se nemodlil, po ničem nevolal. A najednou jsou v tom. Najednou jsou v tom. Takže přesně tohle se děje, kdy má a každý ten ten čas je úplně dokonale vedený. Proto spoustu lidí by mělo vydechnout a myslím si, že i se jakoby zastředit přesně na sebe, podívat se, co, co mě obklopuje s tím něco udělat, než já chci, já bych měl a já musím. Uhum. Co radíš lidem, kterým se to, kterým se to náhle stane, uh, aniž by to chtěli nebo čekali, nebo vůbec k tomu dozráli. Uhum. Měli informace, co se uhum. vlastně děje, co jim radíš. No Tohle je vlastně velmi jakoby individuální, protože většina těch lidí potřebuje jenom uklidnit, že to je vlastně v pořádku, uhum. že že těch lidí je spoustu a že se to děje. A když ten člověk on potřebuje vlastně jenom potvrzení, nezbláznil jsem se. Uhum. Fůj, je to v pohodě. Je mm. to hodně teď všechno, co se děje, protože těch informací, když si každý vzpomíná třeba na ten začátek toho otevření, tak to jede. To prostě ano. jede. A, a to je takové velké probuzení, je to velká síla. A vlastně je to síla pro všechny kolem, pro, pro rodinu. Bere to vlastně úplně všechno. Ten člověk jenom potřebuje vědět, že je to tak v pořádku, že se nezblázní, jo? že tam má tu rodinu, ty ty děti a, a že musí vlastně fungovat v té hmotě, mm. tak on, ten člověk potřebuje to potvrzení, hele. To projde a najde si vlastně nějaké techniky, nebo věřím, že vždycky se k němu dostanou přesně informace, nebo potká někoho, kdo mu poradí, jak dál, co třeba dělat, jak se ukotvovat, nebo jak to nechávat projít. Takže tohle je individuální práce, ale vím, že většinou těchhle lidí, když se probudí, většinou v tom okruhu, nebo mají jsou vedení, tím vyšším, vlastně já, k tomu, aby našli potřebné lidi nebo informace, proto aby věděli vlastně jak dál, ale jim stačí vlastně se jako OK. Je to v pořádku, je to v pořádku, věřím, věřím, že prostě je to, jak má být a důvěřu tomu. Důležité o tom je vlastně i mluvit s tou rodinou, že se jako tohle třeba stalo. Ať právě mu můžou dát i ten prostor nebo ho tady v tom podpořit, protože když je tam zase ta láska, to pochopení, tak myslím, že ta, ta rodina je na to schopná se vlastně navnímat, že něco se děje. A a každý vlastně chce, aby ten člen té, té rodiny byl vlastně šťastný a spokojený. Mně se stává, že ta rodina je ještě hodně materiální a spíš mu doporučuje, aby šla k nějakému psychologovi nebo psychiatrovi, který mu dá na to léky, hmm. sklidňující a tlumící. Tak i to se stává, že ta rodina hmm. ho spíš vede na opačnou stranu, aby to všechno zavřela a sklidnila a sklumil. To, Asi to jsou... ta zlatá střední cesta je nejlepší, hmm. Ale tady zase na druhou stranu jsou to třeba pro mnohé zkoušky. Protože hmm. to je přesně to téma. Ten československý vůbec národ, to, jak vlastně Praha, ten práh je velmi důležitý a, a co tady jsou za duše. Hmm. Aby když mi tohle někdo říká, tak zase já musím cítit sebe. A já vím, že i kdyby celá rodina mě prostě opustila. Takže já, já třeba cítím, že já některé věci nemůžu prostě přes nějít, protože určité vlastně věci jsou jako brány, jako zkoušky to. Primárně stát si vždycky za sebou, nezradit sám sebe, už, už to ne. jakoby neudělat. A jít do té naší síly, ať to vypadá jakkoliv, tak zase nene, nenechat se vlastně druhými strhnout do té nečinnosti nebo nezavřít si to. Protože samozřejmě to je přesně ta druhá strana, ne. co se taky velmi děje. A děje se to taky hodně, že nemají tam tu podporu. Lidi mají strach kor, přesně jakoby v této době. A je tam to jako to na, ten, na, ten, na ten blázinec, opravdu. Někdy i ten člověk sám, vlastně, když se probudí, tak opravdu přemýšlí nad tím, jestli se nezbláznil. Jo, je, je to úplně normální. Ale je tam vlastně i ta zkušenost předešla těch lidí, mnoho, mnoho duší, vlastně tady z toho našeho území, se té síly vzdalo, ji odevzdalo, i potlačilo, se zradilo. A to je, to je vlastně obrovské téma. Přijmout. No. Vlastně naši sílu zpátky k sobě, do našeho vědomí, do našeho těla a, a konat a, a tvořit a ne, nenechat se druhými, ať už kýmkoliv, jakýmkoliv, vlastně ať už rodinou nebo vládou, nebo já nevím, na každého působí určitě něco jiného. Ten nenechat se tím vlastně zastavit, zastavit to, co cítím, že uvnitř sebe musím vykonat. A někdo se ptá, jak já to poznám, že ta chvíle je já vím, že tu chvíli, když ona opravdu nadejde, to všichni cítí. To prostě každý cítí, že nemůže jinak. Tam jakoby něco, jde to zevnitř. A je to ten pocit, který vím, já to teď musím prostě udělat. Teď musím tohle udělat, teď tohle musím říct. A přesto by nejde vlak. To každý z nás pocítí. Jo, takže tohle je vlastně jakoby druhá strana. Je to povolit nechat ty věci být, ale na druhou stranu třeba jsem právě ten případ, kdy, který se ponižuje, který si nevěří, který prostě není v té své síle, tak zase ten člověk vlastně by měl, měl to konat, měl to přijímat. Ano. To vyšší vědomí prostě zase do té hmoty. To všechno to vyšší, co pro mnohé lidi je oddělené, ty vyšší a tady ty bytosti a, a všechno, co, co jsou ty vyšší energie, se stupujou prostě na zemi a chcou být součástí toho našeho vědomí, toho našeho života. A my, my, my to prostě potřebujeme žít aby, aby jsme mohli jít výš. My, my to potřebujeme v té hmotě prostě ukotvit a každodenně žít, aby se to tady mohlo změnit. Což je si způsobem tu nejtěžší. Ano. Ano. Spoustu lidí si říká, že máš ještě čas, ale mm -hmm. většina je to, nevěří si. Pochybují o sobě. Pochybují o sobě, že teď už nastal ten čas opravdu, jakoby postavit se do té síly a zároveň je tam malé i ten strach z té obrovské síly, která se vlastně do nás chce vlít, na kterou si můžeme rozpomínat. Je tam prostě spoustu strachu, že, že ta síla, ta myšlenka, a už samotná ta myšlenka je tak silný zdroj, že když se člověk naradí, že ta myšlenka okamžitě tvoří a může vytvořit okamžitě něco zmotnit, ale tak okamžitě vzít život a zničit, je obrovská zodpovědnost. A spoustu těchto uh, duší má vlastně strach s přijetím té síly, aby aby neublížili. Protože v tom kódu zase spoustu z nás to má, že už jsme vlastně někomu ublížili tou, tou mocí, tou, tou silou. Že jsme třeba i chtěli něco zachránit. Mm -hmm. Takže to je zase něco, co se kolektivně vlastně vyplavuje. Vyplavuje mm -hmm. a je to teď v řešení právě s touhle dobou. Je to, je to prostě o té naší síle, toho našeho vědomí. A... Já vždycky říkám, že i když i když cítím, že, že ta síla je prostě obrovská, a taky si říkám, jsem na ní připravená nebo ne. Vždycky přesně dostanu to, co mám. A je tam zase ta víra. Je to opět, opět ta víra, kterou měli prostě třeba i naši předci, naši, naše babičky, že prostě je o to, je o to postarané. Je o to postarané a že vím, že mám čistotu záměru, že rozhodně nechci konat nic špatného. Že ta čistota toho záměru, ta, ta, čistota toho srdce, že to chci konat pro to dobro. Prostě kdyby cokoliv jsem jakoby k něčemu schylovalo, že vím, že budu zastavena. Že, že to nedojde tady, tady, do toho principu. Proto i ten strach bych vlastně měl, měl pustit. Měl pustit a i vždycky třeba komu to pomůže volat ty průvodce, prostě anděli, s kým, s kým pracuje, aby ho, aby ho prostě vždycky vedli v tom, ať, ať, koná přesně tak, jak má v souladu s tou, s tou silou. Aby na někoho přesně nebylo té síly třeba moc, nebo naopak. Jo, takže tam je tam i to vedení, věde, že já vím, že já tady pracuji jako já vlastně za sebe, ale že kolem si sebe cítím prostě rodinu duše a, a, a tolik, tolik nádherných vlastně jakoby pomocníků bytostí, které vím, že kdybych náhodou šla dělat prostě vlastně něco, co není v souladu, že mě prostě, že mě zastaví a že. Že mi dají tolik překážek do té cesty, a, a, abych pochopila to, že takhle nemám jít. Takže vlastně povolit i ten strach z té naší osobní síly. A vlastně začít si opravdu, my, my to tak potřebujeme, prostě my tak potřebujeme se za sebe postavit. A, a prostě, jako já jsem, já jsem prostě ta síla. A volám ji zpátky, volám zpátky skrze všechny časy a prostory, tu sílu k sobě, do mého těla a přijímám tu sílu. A, a, fakt si představit, jak, jak, to ke mně proudí a, jak, a jak, jak, každá ta buňka je vlastně se otevře a načerpá to jak, roz, jak, rostlina. A, a vyživí se vlastně tou silou. A s tím přijde to nové vědomí a s tím opět mi přijdou nové informace, jak se vlastně můžu posunout dál, nebo co pro to moje okolí, nebo pro to, kde teď jsem, jaký ten krok další mám udělat. Já teď vlastně v téhle době, kor, nemusím vidět tu cestu, tady ty vize na rok dopředu, nebo to úplně padá, to prostě nelze. Tady je, tady je, ta vize prostě úplně ta přítomnost, že s každým teďkom tím přijímáním těch informací opět vidím jinak. Opět vidím jinak a, a nemůžu si dělat plány na to, co vlastně vůbec nevím, co bude, protože já to potřebuji, my teď potřebujeme to prostě přijímat do sebe. A s každým tím, s tou částí se ten krok ukáže. My můžeme opravdu vidět jenom kroky před sebou, než celou cestu. Jako kdysi, kdysi to bylo ty vize, ty plány, jako by všechno jednodušší. Mm -hmm. To je to, to velmi bylo. všechno rychlé. Ano. Když jsem sledovala proroctví třeba v Angi tak do nějaké doby jim to fungovalo, dejme to bude do nějakého roku 2009-2010. Od té doby vlastně v podstatě žádné proroctví nebo. nebo i jejich proroctví už už téměř uh, se míjí časem Přesně. a, uh, a reakce Čili Je vidět, že, uh, že že se čas zrychluje, uh, že se uh, postoje uh, k další evoluci planety mění, myslím no. tam nahoře. Čili uh, maximálně jediný, co máme jistý, že bude vývoj dál, že bude vzestup, který samozřejmě. Uh, Není jednoduchý, hmm. ale aspoň to víme, že je v osudu planety a lidstva vzestup. Hmm. Přesně tak, já třeba když se jakoby ptám, třeba porouvat se s kterým pracuji, který vlastně mi někdy říkal o těch galaktických hradách, co zase dají, protože já teda přímo se jich nezúčastním, ale, ale když je něco potřeba, tak vlastně je mi sděleno, sděleno co, co se děje. A když se ptám, vlastně, jaké třeba budou jako kroky nebo co se teďkom děje, tak, mm -hmm. tak říká, že vlastně ty rady teďkom zasedají neustále, že, že vlastně mm -hmm, zasedají ano. úplně každý den a že vlastně záleží na nás, protože oni mají nějaký předpoklad toho, vlastně, jak to bude probíhat, co se bude, co se bude dít, jak se to má dít. Přesně. Ale ve finále záleží vlastně na nás, kolik z těch světelných pracovníků a těch duší, až nadejde opravdu to lámání nebo ta, ta vlna, co oni pustí kolik z těch lidí opravdu je schopných to, to přijmout, to nechat skrze sebe vlastně provibrovat a kolik ne, to vlastně nikdo z nich neví, protože ač, ač ta vlastně, jak je to silnější, tak ne, ne každý jakoby na, jako to zvládne nebo to přijme. Takže to jsou jenom odhady. A pokud prostě něco neprojde tak, jak by opravdu mělo, tak zase vlastně dá další rada, jak vlastně udělat, jaký bude ten další krok, ano. že tohle neprošlo celé. Potřebujeme ještě vlastně, aby u tolika lidí došlo tady k tomu. Přesně. Takže vlastně to je ne, vlastně neustále zasedání, neustále to, že směřuje to ano k tomu vzestupu, ale ty kroky jsou každý den vlastně jakoby jsou jiné a. a a je to vlastně na nás. Oni říkají, my nemůžeme vlastně to udělat za vás. Je to prostě, musí to projít přes to vaše vědomí, přes ty vlastně vaše těla, přes to vaše rozhodnutí a my vlastně na to jakoby reagujeme tak v tom souladu, v tom aktuálním dění. Ano. A tak to kdysi ne, jako nebylo, takže je to, ne, to takové fakt, ne. Jako že síla. A navíc teď to dávkují tak, abychom to právě ustáli, když už vidí, že už se opravdu hroutíme, už toho na nás moc, už nás to láme. Hmm. ta intenzita světla na, na naše pročištění a transformaci, hmm. tak ubírají a nechají nás třeba chvilku odpočinout půl dne, den, dva. <laughs> den. No. <laughs> ano, ano, ano. Co ty děláš, no. že už toho je na tebe moc? Všel, celý ty transformace, hmm. že už prostě ti hlava, hlava se může rozkočit a není ti dobře v těle. Já musím říct, že naštěstí tím vlastně, jak moje vlastně teďkom, kromě toho, že jsem pracovala s lidma, tak teď moje opravdu stoprocentní náplně práce s krystalama, tak já vlastně jakoby je zhromažďuju. Vznikají tam vlastně určité vlastně geometrie na vybrovávání skrze vlastně to jejich vědomí. A mým vlastně úkolem mojí práce je to tyhle krystaly vlastně předávat dál těm lidem, kteří jsou vlastně pro něco důležitý. Že ten krystal vlastně jim něco tam předá. Takže já teď se cítím jako zprostředkovatel prostě mistrovských krystalů, které tam teď mám u sebe a a dávám těm lidem, který vlastně oni můžou pomoct tady v těch procesech té transformace. Takže musím říct, že uh, nemám vlastně na té fyzické úrovni tak těžké věci, že dokážu normálně fungovat. Vlastně díky, díky toho, že vím, že jsem i prostředník k tomu, aby ty krystaly se právě dostaly k těmhle lidem. Hmm. Takže jsem z toho tak jakoby nějak v tom proudu, ale pak přesně přijde den, kdy mám pocit, že. Jak se to jakoby táhne, tak mám pocit, že třeba já si to vyberu v ten, v ten jeden den vlastně v takovém vlastně měřítku, že jestli jsem spal dneska dvě hodiny a jsem fakt úplně vyšťavená. Tak vím, že zase zítra budu zase úplně v pohodě. Mm -hmm. jo? že Mám to vždycky v tom časovém mm -hmm. úseku mm -hmm. v takové ale velké dávce, že, že vím, že přijdu domů a odpadnu. <laughs> <laughs> Určitě nejsi sama buď v klidu. <laughs> Prosím tě, ty jsi řekla jednu velmi důležitou a podstatnou věc. A myslím, že jsi ji dneska několikrát zopakovala, protože je to klíčové, stěžení. A sice je důležité přijímat svou sílu. A nejenom tu pozemskou, ale i tu vesmírnou. To znamená sílu svého ducha, jestli ano. to správně chápu. Ano, ano. A sílu své duše. Myslíš to asi tak, jak moc je důležitý přestat být závislým, přestat být pasivním, přestat čekat, kdo mi co kde dá, kam mě posune, anebo co mi vezme. Čili já bych řekla, že to je heslo dalších, dalších měsíců a možná let. Žij svoji sílu, přijmi svoji sílu a pak ji žij. Opravdu je to to, co teď je prostě podstatné pro tuto dobu. Akor do tady té brány, vlastně 21.12. Je to opravdu přijetí a přijímání opravdu i každý den ten člověk, který to potřebuje. Prostě přijímám zpátky svoji sílu tím, tím nádechem, výdechem, opravdu se tím nechat naplňovat. A uvědomit si, co, co to znamená, že ano. já jsem třeba teď právě pozastavila veškeré konzultace, já jsem po, pozastavila práci s lidmi. Protože cítím, že každý ten člověk teďkom je v, v té fázi toho, že tu sílu by měl přijmout do sebe a nečekat, až mi někdo, třeba i já, řek, budu na konzultaci a dá mi nějaké jakoby, indicie. Ono to je fan v určité vlastně etapě života, ale, ale, teď cítím, že my to pořád, hmm. jakoby, pořád čteme někde nějaké vlastně informace na Facebooku, hledáme, my třeba něco cítíme nějaký den, říkám si, jo, to je síla. A hned vlastně jdeme hledat u nějakých jiných duší, jestli se třeba něco neděje, jo? A nebo čekáme vlastně na odpovědi, na to, kdo, kdo, nám co řekne, nebo přenecháváme vlastně tu, tu sílu, to, to na samých, na, na, ostatních. Tak proto já jsem to teď cítila pozastavit a vybízím každého, ať přijímá svoji sílu ze všech časů a prostorů sám do sebe, naplňuje jí svoje celé prostě tělo, celé vědomí. A aby, aby prostě on převzal ty každý z nás ty otěže té, té síly, aby byl ten tvůrce, byl ten prostě vědomý tvůrce a tím pak právě všechno přijde, i, i, i to puštění, to, to očištění, nebo to, to, co potřebuje vlastně si zvědomit. Tak prostě je to teď o tom postavit se sám za sebe do svojí prostě síly. Hmm. A pak pokud to je, to je jednoduché heslo, pokud já jsem v té, svoji síle, tak až pak můžu vlastně pomoct ostatním. A my se neustále vlastně zlížíme k druhým a přenecháváme tu, tu naši moc ostatním, ale je na čase, aby jsme ji přijali vlastně sami za sebe. Takže i nemít z toho strach a opravdu prostě záleží na každém z nás a nevidíme se v tom malém světle, že jako já, co já vlastně ani nic moc nedělám, ale opravdu uvidět, že Každé to světlo a každé to vědomí, ta síla toho vědomí ukotvená ve fyzickém těle, je obrovská věc. Obrovská věc, kterou si možná neuvědomujeme. Takže to, to je to, co je teď prostě potřeba a aktuální. To všechno ostatní, co s tím vyvstává, ale teď je to vlastně o té, o té naší síle, ať už osobní, tak s tím pak přichází ta kolektivní toho Československa, té Prahy. Čili přijímám svoji sílu, nebo žiju svoji sílu, dá se říct, jsem sám sebou? Jsem plně sám sebou ve všech projevech? Je, ano, ve své svobodě, ve své zodpovědnosti, přesně tak. Přesně ve své moudrosti, aktivitě. Je to svoboda duše, je to vyjádření tím, kým jsem. Mm -hmm. A tam je tam je všechno v tom obsažené, tam je ta radost z toho, z té moje práce, z toho poslání, protože já se potřebuju osvobodit od toho, co mi nedělá dobře. Co, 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 mě vlastně zastavuje, nebo to, co přenechávám právě druhý, nebo že někoho dělám pro něco, co ani nechci. Je to zase, pokud dělám něco, co nechci, zase někdy ta moje síla ji dávám někomu prostě jinému. Ona tam prostě odchází. Takže je to absolutní vlastně osvobození se a žití, žití té naší vlastně radosti, té, té tvořivosti, té přítomnosti. A zároveň si dovolit, se jakoby uvidět v jiném světle, v tom, v tom vyšším světle. V tom, že když jsem si doposud do myslela, kým jsem, tak pořád tam je spoustu toho za tím kým opravdu jsem. Je, je, jsme obrovské, nádherné, obrovské duše. Mm. Takže do, dovolit si připustit si, že jsem tou velikostí, že jsem tou silou, že jsem prostě části toho zdroje. Kteří dok který dokáže tvořit a měnit, že to jsem já a že vlastně na mě záleží. Člověči o svobodce žijí sílu svého ducha, své duše, svého vědomí, mm. i svého těla nebo potenciál svého těla. Mm. To je tady na Zemi v podstatě to nejtěžší, ale, mm. ale jediný, ne jediný možný. Mm. Že? Není to přesně oddělené, je to, je to to, na co jsme celou dobu jakoby, připravováni. Na, na přijetí vlastně ano. té naší esence ano. toho, kdo jsme tady na Zemi. Přijmout to a vyzářit to skrze všechny prostory a celý vesmír. Že já jsem tady na té Zemi, v té hmotě, absolutní hustotě, to jakoby pocítil. Jsem připravený to prostě nést. Jsem připravený nést to, co je obrovské tady na zemi a ukázat to druhým. Neskrývat to, nechat to prostě vyzářit, že to jsem já. Ač jsem královnou, ač jsem králem, nebo není to ego, ale je to, je to přijetí. A nebo třeba jenom hajným, nebo nebo jenom zdravotní sestrou. Prostě ale přesto žiju ve své síle, že? Přesně tak, protože to, co je zatím, je prostě vždycky obrovské, a se jedná o jakoukoliv duši. A třeba právě i tu nejvíce hmotnou pro nás, třeba, mm -hmm. nebo pro ostatní, tak to může být obrovská, obrovská duše, která třeba tady jenom právě svojí přítomností má být. To nás čekají velmi silné časy. No, já se těším. <laughs> já taky. <laughs> Je to jízda. A čím, čím prostě víc je to, je to silnější, mm -hmm. tak já z toho i tak, i z těch procesů, mám obrovskou radost. Mm -hmm. Protože já tam cítím vnitřně prostě velký jako klid, velkou lásku, velký mír. A, a vím, že můžou tady být obrovské bouře a vlny, ale ten klid ta duše to vědomí vlastně, že je to tak v pořádku. A že všechno jde podle toho vývoje a že je to přesně jako to postarané, tak můžu pouct právě veškerý ten strach, skrze všechny ty klíče, které tam můžeme vlastně nést. To je ta os ta svoboda vlastně zároveň osvobodit se od všech strachu, i strach z té vlastní síly. Ano. A ten někdy bývá velmi silný. Strach z vlastní síly, protože nevíme, jestli eh, to zvládneme. Jestli ukočíme svoji sílu. Jestli se to třeba neuchopí ego a nezačne s tím pracovat. A to je přesně to, co jsme zmiňovali, že cítíme, že jsme propojení s tím vším, co nás obklopuje. Že nejsme vlastně sami, jenom já. Ale že jsme vlastně vedení. Že o to všechno je postaráno, že mm -hmm. by nás někdo zastavil. Ano. Že vlastně ten strach opravdu můžeme pustit. Ano. Přesně tak. A pokud je tam ta čistota toho srdce, toho záměru pro to vyšší dobro, pro ten zestup, tak vlastně tam nemusí být žádný strach. Ano. No a pokud se toho na chvilku chopí naše nižší a tak uděláme určitou zkušenost, která nás ponaučí a řekneme si, tak příště tudy určitě nebudu, nebo tohle určitě neudělám, protože prostě to nebylo správné. A přesně bych chtěla uklidnit lidi, že znám spoustu nádherných duší, vysokých vibrací, a i oni třeba v tomhle období teďkom najednou jakoby ztratili nič. Nebo jako kdyby ztratili nějakou část svojí identity a prostě neví. A třeba jsou trošku nervózní z toho, že se něco zastavilo a že neví. Nebo mm -hmm. že něco bude jinak. Ale je vlastně to v pořádku. Je v, je v pořádku si nechat to prostě plynout a, a nemusí být všechno jenom přesně v těch neustále vysokých pracovních vibracích. Mm -hmm. Ale může tam chvíli být i to i to ticho a i žádný signál ze smíru. Může prostě být i tak jenom prostě ten klid. A i to je vlastně v pořádku. V pořádku prostě pro některé být chvíli nahoře a opravdu v té radosti a pak cítit ten smutek. Prostě vyplavuje se to a je to, je to přirozená věc. Není to nic špatného. Ano, vzhledem k tomu, že i e, lidi hodně vysoce na vybrovaní e, mají svoji minulost, své bloky z minulosti, tak i oni mají právo se čistit, že odblokovávat a zbobovat se všech nánosů minulosti. A právě proto jsme i tady, protože většina z nás je prostě zástupce různých systémů, různých prostě oblastí nebo různých jenom esencí podobných. A jakmile vlastně my tohle tady v té hmotě vykonáme, tak ta světelná stopa je pro všechny ostatní co vlastně jsou se mnou nějakým způsobem propojení. Mm. A vlastně je to velký dar být na zemi. My jsme, my jsme si to přáli a my jsme to chtěli. My jsme prostě ty poslové toho světla, kteří se nezdávají a kteří to prostě chtějí vykonat. A, a když jsme stušili, tak tam jde cítit ta síla, přesně té duše, si na to lidi vzpomenou, než na tu zemi, mm. kteří věděli, že všechno zvládnou. A já to dám a úplně jo. Takže na to se naladí, protože to tam v sobě máme. Uhum. My jsme prostě ti světelní pracovníci, kteří mají tu moc obrovskou, takže jen si na ní prostě vzpomenout a, a brát tak, jak ty věci jsou a vlastně nic není špatně. Nic není špatně. Nahoře, prostě chvíli dole, cítit se různě. Prostě je to tak v pořádku. Je to v pořádku a nechat si to dovolit. Nechat si to dovolit projít. Ač ten člověk, který třeba na některém tématu pracoval, Tisíce hodin a myslel si, že už to má za sebou. Tak prostě my po té spirále jdeme do těch vyšších vibracích a tam se to znovu může vlastně ukázat úplně v jiném světle. A je to tak prostě v pořádku. Je to tak. Je Nech to se to, to úplně okay. definitivně vyčistí, viď? Uh -huh. A pak už to tam vůbec není, to téma. Uh -huh. Uh -huh. Přesně tak. A stojí to za to? Uh -huh. a hlavně, my to chceme. Jsme se prostě uh -huh. proto rozhodli. Uh -huh. Jinak bychom tady nebyli. Kdyby jsme nechtěli tuhle zkušenost a, a tohle vykonat a tady vlastně té zemi pomoct, každý, jak přišel v jinou dobu, mm -hmm. tak by jsme tady prostě nebyli. <laughs> ano, ano. Když to všechno shrnu, to naše dnešní povídání, a nejdůležitější a nejpotřebnější nej, informace z toho je, člověče žijí. A přijmi, přijmi a žij svoji sílu. Hmm. Svoji sílu na na zemi. Hmm. Ani moc ti děkujeme. Já, Já si děkuji. myslím, že víc ani uh, lidem nemůžeš přát, než, než žít sám sebe. svůj potenciál. Hmm. Ať ten vyšší potenciál, nebo střední, nebo ten nižší potenciál. Žít to nejlepší ze sebe. Já bych si přála, aby každý byl šťastný. Opravdu, prostě Vy... ze srdce šťastný, aby se radoval hmm. a ten život si užil. Hmm. Jo, I ten duchovní člověk, který se cítí, že musí něco pořád nebo pracovat. Hmm. Tak aby se podíval, že je to život a já si ho u toho kromě té práce můžu nádherně užít a dělat to, co mě baví. Co prostě všichni šťastní. A ve své síle. Galaktické síle na Zemi. Tak moc děkujeme. Děkuju taky moc. Úžasné.